A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta s pýchou a radostí, paní Marta Kubišová. Teď jste dostala výročního slavíka v rámci vaší kariéry za celoživotní práci, že jo? Nebo jak to nazvali? No, ještě já jsem zapomněla, tam je něco pro výjimečnou osobnost. Pro výjimečnou osobnost vlastně. České což jste populární tedy? Hudby. No, což jste. Taky na rozdíl od těch ostatních slavíků, ten váš vám zůstane, tam se to nebude vyšetřovat. U vás je to bezproblémový, zdá se. Já jsem zase ztratila ty z první kariéry. Vlastně vy jste dostala první slavíky a hned to skončilo, že? Ano, ano. Já jsem chtěl říct dokonce, vy jste někde zmiňovala, jak jste točila toho Rudolfa, nebo měla točit, že to tam zakázali? Ano, tam přišel pan režisér Vašta a řekl mi, Marti, ty už se ani nelič. No a já tam byl ten den taky, já tam měl hrát nějakého číšníka. Aha. A mě řekli, to už jsem byl oblíčený teda, ano, ano. Oblečený, ale řekli, že se to ruší, já myslel, že jenom pro mě, ale pak jsem zjistil, že to bylo kompletní. Prosím vás, ale tak paní Marto, vy jste v podstatě na úrovni státní vlajky vlastně symbol v Česku. No to ne. No jste, jako, já vím, že vy k tomu nemáte takový vztah, ale lidi k vám jo a oprávněně, že jo. A někde jste nedávno zmínila, to mě zaujalo, že furt zpíváte, až se vláda tvých k tobě navrátí, ano, a že se furt nevrací. To jsem říkala. Ale on ten text je geniální, ty písničky. Je, protože kousek před tím, že než se navrátí, je zloba, záviš, záš, strach a svár, až pominou. Ty ať pominou. Ať už pominou. No to se taky nedaří. Ano. Takže ne, nic se z té písničky se nic nedaří. Potom je tam ale dobrý referenc z oblohy Mrak zvolna odplouvá, tak on už pluje teda 27 let. No a to se a jediný... A furt nepluje, takže... To je jediný, co se tak zhruba naplňuje, ano, ano. Že Mrak odplouvá ano. Všem, ale jinak ta písnička v tomhle, já ji obdivuju i za ten výčet těch negativních chybů, protože je ohromně výstižnej. Je to taková základní naše to sada. To se tomu Petrovi Radovi opravdu povedlo, ale on to opravdu skládal pro díl Hrabě Monte Cristo. Aha. Tam se to ještě, ta zatěžkanost toho a takový ten, jako, co slovo, to kámen, že jo? Tak, no, že to trošku takový honosný, patetický, ano, jak si... Tak ten patos se tam snese. No ale vy říkáte, že teď budete psát knížku, to se mně líbí. No ne teď. To prostě žádná deadline tam nebude. Ne deadline, no ale že jako to máte takový až plán. Až najdu ty poznámky. No napřed musím najít ty poznámky. No ale já vám s tím chci pomoct. Ano, dobře. No, čili to není tak těžký, tak začnete úvodem, ne, nějakým. No to ještě tam vůbec nejsem, já jsem jenom v takových těch útržkovitých poznámkách. No to si uděláme spolu. Fakt. Tak začnete úvodem, ne? Mm-hmm. Jako, kde bude, že teda to je vaše knížka vlastně, asi první. No, no a poslední. To tam nemusíte dávat. To se zjistí, když tak. Ano, dobře. Ono to není dobrý to tam dávat, ale tak můžete tím trošku jaksi zapůsobit na lidi, že tím je ještě vzácnější. Ale takže to je vaše první knížka, taky bude první, kdy budete psát o sobě sama, že jo? Ano, konečně. Konečně. A máte taky takovej typ něčeho z toho svýho, co byste tam chtěla dát, co si myslíte, že je docela zajímavý a přitom o tom málo kdo psal? Tak ona je tam celá ta vaše epocha, kdy jste jaksi nemohla zpívat a oni vždycky napíšou, pracovala tam, pak ji vyhodili, protože si tam vydělávala docela dost, tak ji vyhodili, jasně. Pak žila na venkově, ale vlastně žádná podrobnost tam nikdy není. No, ale tak to na tom venkově, tam jsem byla 7 let v podstatě. 7 let, že? Ano, a to si myslím, že velmi často jsem si připadala jako Betty McDonald, Vejce a já. Jo? Že tam jsem skutečně tomu zemědělství a tomu zahradničení dávala jako opravdu zabrat. Zabrat? Ano. Jako, a bavilo vás to? No bavilo, ono to byla v podstatě znouzecnost, ale bavilo mě to, protože nakonec mě ty bodrý venkovani dávali těm svým ženám za vzor. No oni říkali, když může ta zpěvačka lakovat v okna, tak to můžeš taky. Taky. No.
Čili byste tam malinko stáhla tu laťku dolů a, ještě. A oni mi to ale říkali. Jo. Jo, ty ženský říkali, vy jste nám dala. Jo. No. Ale to jsem se chtěl zeptat, jaký to bylo na té vesnici? Nejdřív se vás asi báli trošku, ne? No asi trošku, ale pak když poznali, že jsem celkem jako jejich... Ne, že chodím prostě, akorát pudly se tam nehodily, protože ty byly ostříhaný jako takovým tím městským stylem, tak ty tam vypadaly trošku jako teda pěsna v oko, ale dobrý. No a jako on ten váš příběh je taky něčím impozantní, protože byste byla takový symbol toho zločinu normalizace. A na druhou stranu pak teda skončil ten režim. Počítala jste s tím, že někdy skončí? Ne. Já taky. Nikdy by mě to nenapadlo. To bylo to moje největší překvapení. No. A proto jsem byla taková ve zmatku. A v panice jsem byla, když jako mě měla začít druhá kariéra. Jsem si říkala, ale bože, uživím já se vůbec. A vůbec to bude to. A co budu? A ono to bylo úplně jinak. Celý show business se prostě posunul o 20 let prostě jinam. Ano, ano. No, tak mě to trochu jako... No, ale tak bylo to obdivuhodné. Ono teda je to taky štěstí, že se vám dařilo potom. Nebejvá to tak, to víte, často. No. Že ten člověk se pokusí znovu a nejde to, ale u vás to šlo výborně, že jo? Jak si to vysvětlujete? No, šlo to dobře, no. Já si to nevysvětluju vůbec, protože to jsem já se vždycky někde prostě vezu a někam se prostě, ale přichomejtnu, ale aniž bych se o to snažila, to je totiž to nejhorší. No ale to je, víte co, to je vidět, že to je osudový. Osudový, no. A osud vás tam pošle. Ale pak lítáte teda v něčem, čemu nerozumíte, vždycky si říkám, no tak jak tohle to teda. No. Já vím, ale tak třeba ten Václavák, to bylo taky klíčový, že jste tam byla. Ale jak já jsem se lekla, když jsem tam najednou stála před těma lidma a teďko ten Jirka Černý mi povídá, hele, chtěla by to malou modlitbičku. Já jsem vůbec nevěděla, že tam jdu zpívat. No to chápu. Je pouze Ondra Vetchý řekl, pan Havel vás potřebuje. Ano. No tak jsem stála v kanceláři, prošla jsem tím, teda s ním, s tím Ondrou Vetchým, jsme prošli tou pasáží, no a najednou vám někdo řekne... Modlitbičku. A kapela. A dole milion. No, opravdu to je, jako, to se stane opravdu jenom, a teď nemůžu říct právě, jestli dítěti Štěstěny anebo Smolařovi. Já pořád nevím totiž, co jsem. Já myslím, že jste na tom dobře, paní Marto. No dobře, no, ještě teď, aby mi šla ta druhá aktivita, prostě... Jako, protože celou dobu si říkáte, ne, je to bezvadný, už lidi rozumí zvířatům, už... Jo, vy máte ty zvířata. No, to mám, jo. Ty zvířata, tam někdy se stane taková věc, že tomu nerozumíte a že si říkáte, to je, kde je těch 25 let, který proto teda opravdu tolik volného času vlastně. Já vím, ale to je vaše vášeň v podstatě, ne? No. To, vemte si mě ten pořad, jak si starat se o ty... Chcete mě. Chcete mě? Já bych... Jste se tak lekla, jo? Bože, tak jsem se lekla. Sás, paní Marta, říká, to je střelba, když tak to nedělejte. Ale tak má to význam, vezmou si lidi. No já doufám, že má, já nechci se rouhat, tak v hodně případech se jako těm útulkům uleví, no. Pár zvířat odejde do dobrých domovů, no ale někdy se dovíte takovej případ, že si říkáte, to snad není možný, že tohle to se jako děje zvířatům po tom všem, co jako my odvysíláme a jaký příklady krásně dáváme. No a vy máte svýho pejska? Já mám svýho pejska. A kočky? Kočky taky. Kolik koček? No teď už mám jenom dvě. Jak to, ale co se jí stalo? Ale měla jsem pět. No, tak... Pět? No, měla jsem jich pět, klidně. Pět, a samý kočky nebo kocour taky? Byly to čtyři kocouři a do toho přišla jedna kočka, ale ta se strašně divila, protože ona byla solitér. Ona... Takhle, promiňte, ty kocouři byli kastrovaný? Ano. Ale to jste takhle krutá? Nemůžete s nima žít s nekastrovaným kocourem. Já měl nekastrovanýho. Jo, dobrý, ale měli jste zahradu. Neměli, ne. On si udělal... Jste ho měli furt v bytě? No, než udělal první značky. Okay. Pak jsme ho odvezli a my jsme pak byli leta cítit jim. Ano. Na jeho památku. To totiž nenajdete.
Ne, no, to ne. No, až se blíží návštěva. No. A když někde cícne, tak máte konec. Vy tomu říkáte cícne? Cícne, ano. My to hledali na koberci podle pachu. Ne, to ne, ne. A to vypadalo, že to udělal na celém koberci. Ano. Rovnoměrně. Ano, to nejde prostě zničit a nejde, nejde si od toho odpomoct. Měla jste i nějaký jiný zvířata tam třeba na tom venkově? Měla jsem měla dokonce i v první kariéře, jsem měla dokonce i v první manželství, jsem měla i oslíčka. Oslíčka? Ježiš, co já zažil s oslem za hrůzy? Hrůzy? A jaký pak hrůzy? Já měl na starosti osla kdysi, strašný. A jaký? No to tady ani to je intimní věc. Já jsem s ním jezdil na nákupy z osla. To jsem chtěla já Nikolase taky naučit. A se to jmenoval jsem Nikolas? Můj se jmenoval Niko. Vy mu říkali Vašek. Já. Ale já ho dostal na stole, já nežív měl radost jako vy, oslík. No. To bylo jako zlatý koně proti, to bylo na jízdárně. Jo, takhle. Já tam jezdil na koni a osla jsem dostal jako no, bonus. A já jsem si říkala právě, Niko se mnou bude chodit do slab nakupovat. No. Tak jsem mu pořídila takový to přes záda, no. To defak. Pak jsem si jednou taky na něj sedla, defak no. To zacouval do křoví, takhle se mnou, že jo, že jsem samozřejmě musela slest. Ale on byl skvělej, no. Tak měl prostě jako smysl pro legraci měl. No, no ale to byl osel, nebyla to oslice. Ne, s těma ptaškama se takhle otíral, ona to byla nakonec oslice a my jsme si odmysleli, že je to kluk. No tak to jste měli štěstí, já měl kluka. Jo, takže to bylo ještě horší. No on si myslel, že já jsem oslice. To bylo hrozný. Jo. Moc hrozný. Jo. A já s ním jezdil v Praze na nákupy. A já to naložil, ten vozej kočárek, jo. Všecko, já ho měl přivázaný ke značce. Ano. Pak jsem si set a on, že nepojede. No jo, tak to teda on osel. Jo. To je on, jo. No, a já musel dělat, že budu povolnej, abych... Já vím, že to je... Jako u těchto těch zvířat člověk musí mít velkou trpělivost. No, já byl hlavně ostražitej potom už. No, on mě přepadl ze zadu, že jo. Tak to ne, tak to mě dělal teda Niko takhle, že zpředu si dal taky. Takhle. No, klapičky. No a já jsem zařídil... Měl radost, když mě viděl. No, tenhle měl ohromnou radost. Mě žužlal proti mý vůli, jako. A já jsem zařídil, že jsme mu sehnali v oslici. Si vůbec nevšímala, vrch se na balík slámy. Jo, jasně. No vůbec nezajímala. A jak odjela, tak už na mě koukal. Jo. Že jsme spolu sami. Jo, jo, jo. Že by to možná šlo. No. Ne, to je velmi komplikovaný zvíře, osel. To jsem netušil. A mám s ním různý zážitky. Jo, jo. A taky jsem na něm zkoušel jezdit. Jo. Ale... Tak to já to jenom jednou. A oni se ho i koně báli. Jo. A já jsem z něj spadnul. Jo. A on zas toho chtěl zneužít. Jo. Tak vidíte, tak z té knížky máme úvod, tady bude něco o zvířatech, pak teda musíte trošku tu kariéru, že jo, doupřesnit, co nebylo v těch všech. Ale ta je asi nejpodrobněji zmapovaná, ne ve všech Já myslím, těch, že jo. Je zmapovaná dobře. No, no tak... ty osobní vztahy taky to tak jako popsali různě. No tak co tam zbývá ještě? Jako takovýho... No, takový nějaký chtěla, dobrý epilog, no. Ne, ale myslím, co byste chtěla, tak jako tam ještě nějakou oblast, třeba ty zvířata budou podrobně, a ještě něco chcete trošku... No, určitě, protože tu pěnu dní tam musím vylíčit. Jo, jo, jo. To, jak jo. To právě... Jak to, jak to šlapalo. Ten provoz těch dní. Ten provoz těch dní, no. A těch dob různých, co se všechno změnilo, co se nezměnilo. No, ale... Víte, že to bude unikátní knížka, nejenom protože ji budete psát vy. No tak ještě není, tak ještě to nechcete, jako ne. Nechtějte to zakřiknout. A víte, jak je to v divadle, to znáte, tam se řekne premiéra, víte proč, jinak by se zkoušelo celý život. A jo, to je pravda, to je pravda. No, takže... Tam se musí nějaký den říct, no. Tak dneska je tak premiéra. Si pojďme říct, kdy to vyjde, no. Za dva roky. No. No to stihnete příští rok na nečisto. Ne. Ne, já nemůžu mít ten... Jako, deadline. To nemůžu. Ne? Ne? To vás ruší?
Tak vy to chcete dělat z radosti. To by mě rušilo. To a by dělalo rušilo. By vám to z toho práci. Ano, ano, ano. Udělalo by mě z toho práci a já chci, aby to byla zábava. By to byla zábava. To ale tam to končí tím, že se to nedodělá. Jo. Víte proč? Pesíček říká, dneska na to nemám náladu, je to zábava, tak to nemusím dělat. To je pravda, to je pravda. Takže já bych navrhoval žena přes rok. No, tak to... To nevím, to vám nemůžu před publikem dávat takové. No tak dobře, tak to necháme. Ale patří se vám samozřejmě nejen poděkovat za celý váš osobní přístup, kariéru a postoj, ale i za to, že v té zemi jste jedním z živých, krásných vzorů. Děkuji vám. Marta Kubišová.